Tak jsme se dočkali, je to tady, vyšel novej Polda. Nebo takhle, nevyšel úplně novej Polda, vyšel Polda, jak bych to nazval, Polda 2,5, řekněme. Prostě poslední novej Polda, co vyšel, byla sedmička. No a hned po té sedmičce vyšel Polda 2 Remaster. No a k tomu remasteru, té dvojky, vyšlo asi 2 týdny zpátky takový dodatek, což je vlastně jako příběh, který se odehrává mezi koncem dvojky a začátkem trojky, kde my nevíme, co se stalo. Ale teď se to dozvíme. Protože dvojka končí tak, že Polda byl klasický policajt a trojka začíná tak, že Polda je nájemnej detektiv, soukromý očko, a my nevíme, co se stalo. A teď se to dozvíme. Takže, mimochodem, pokud nevíte, jak skončila dvojka, já vám to osvětlím jako velký znalec Poldy, Fanchmaker. Spoiler, pokud jste nehráli dvojku, tak si ji nejdřív zahrajte, když tak to přeskočte, ale prostě dvojka končí tak, že Polda vyšetřuje případ, kdy byla unesena, myslím, že se jmenovala Klaudie, ženská, a on zjistil, že ji unesl Mattel, ten výrobce hraček, Barbín, a chtěl z ní udělat jako živou Barbínu. No a on ji na konci zachrání, nasednou do balonu a odletí do neznáma. Tak to končí. A trojka začíná tak, že sedí v kanceláři a je soukromý detektiv. A teď mi vlastně dochází. To je normálně jakoby plot skoro jak z Barbie, z toho filmu, co vyšel loni s Margot Robbie. Normálně, hele, pojďte, Zima Software v roce 99, jak byli napřed. Teď si představuju, jak by to vypadalo, kdyby film Barbie vznikl v Čechách. No nic, prostě, tohle bude jenom taková jakoby krátká, dejme tomu, epizoda, podle mě to má tak hodinku. A když se dozvíme, co se s Poldou a asi teda i s Klaudie, myslím, že jsme Klaudie, stalo, tak jo. Ta poldovská hudba, to je tak extrémní nostalgie, to není možný. Pé dětství, rok 99, Péťa osmiletej, hraje na, už byly možná Windows 98, krešuje mu to, protože má slabý počítač. Jít, jdeme na to, hra dodatek, let's go. Opravdu chceš zahájit hraní dodatku a nep, jak se Pankrát stal soukromým detektivem, veškerý neuložený postup bude ztracen, zahájit, pojď. Takhle končí přesně ta dvojka. Zlato, neslyšíš něco? Jakoby tu někde něco ucházelo. A tohle, myslím, že tahle věta tam byla taky na konci dvojky, to bylo poslední. Aha, jasně. Původní hra Polda 2 zde skončila, avšak náš tým, díky finanční podpoře našich fanoušků, mohl zrealizovat dodatek, který osvětlí, co bylo mezi Poldou 2 a 3. Takže můžete pokračovat v hraní dál. Mějte však na paměti, že někteří herci nám zestárli a jiné jsme museli nahradit. Smutný strašně. 20 let, ještě víc, 25. Také již samozřejmě nelze přepínat do staré grafiky. Přejeme příjemnou zábavu, váš Zima Software. Myslím, že sobota tam ještě je, ten by měl dělat osmičku, jestli ale... Jestli tady něco uchází, okay. Je mi celkem jedno. Ale drahý, podívej, ten výbuch mi sežehl obočí. Jak teď budu vypadat? Ukaž, lásko. No, já nevím, obočí mi přijde sežehlé jen minimálně. Za to vyboulené oči, díky kterým má tvůj obličej výrazné rybí rysy, nejde přehlédnout. Sežehlá či ne, jsi stále krásná. Oh, ty jsi takový romantik, pojď ke mně. Jistě, jistě, ale myslím, že jestli nevyřešíme výrazně sestupnou trajektorii našeho balónu, tak tu budeme mít víc ryb, než je nám milé. Jistě, já nechala jsem se unést. Zachraň nás, můj hrdino. Hrdino! OK, takže musíme zachránit padající to. Mimochodem točím to ve 30 stupních, takže kdybych se jako nějak jako potil, já se na mé nepotím. Tak víte proč, tak jo, okej, okay, tak počkej, zbytky cigaret. Popelník s vajglama od cigaret v balónu? Asi tu bylo na někoho až moc čerstvýho vzduchu. Beru je. Je v nich ještě dost tabáku. Pokud přistaneme někde mezi domorodcema, tak budu mít něco na výměnu. Nebo bych s ním mohl posílat kouřový signály. OK, to by šlo, jakoby nasignalizovat, že jsme v háji. Tak počkej, hořák. Hořák, tím se ovládá stoupání nebo klesání balónu. Jasně. Táhlo?
Výborně, Pankráci. Klesání je zastaveno. Řešeno. Zlato, už Hotovo. Jsem to vyřešil. Už zase letíme rovně. Použil jsi hořák nebo mimořádnou inteligenci? Zatím jen hořák. Mimořádnou inteligenci si šetřím. Neboj se z ní čerpat, drahý. Z té neubývá. No, u mě člověk nikdy neví. Sakra, už zase letíme dolů. Tam se už je vyřešeno. Pořád uniká, musím ten únik vzduchu zastavit. Tam se, hele, funguje takový to? Funguje. Mezerník, že si dám jakoby cheat, co můžu všechno jako použít. Tímhle se vypouští teplej vzduch z balónu. Asi se to nějak zaseklo a proto klesáme. Stačí trošku hrubý síly a bude to... Ajajaj. Mimochodem, jakoby já jsem do toho dostat, jo, jako já let's player, já to hraju jenom proto, že to je Polda, kdyby to bylo cokoliv jiného, tak to kašlu. Je prostě taková srdcovka, že musím. Tak tímhle to asi nebylo a něco tady pořád syčí. Jako... Výbuch musel poškodit balón a někde je díra. Okay, díra. Z těch let's playů jsem vyšel, ale já, to chytnem. A hele, pálka. Pálka. Na co může sloužit vzduchoplavci v balónu? Jako veslo je moc děravá, až si s ní odráží nebezpečný ptactvo nebo tak něco. Odrazíme tím Weigl. A je moje. A uděláme signál, ne? Šampus? Láhev od šampusu. Tady byla nějaká party, nebo co? Chateau Head Age. To bude Head kvalita. Age. My jsem si jako sobota věděl, že to je, že mu řekl, že má říct headache, nebo prostě nevěděl, že se to čte headache, a že to takhle on. Běžnej proutěnej koš. Kdybych byl proutník, tak bych si nazbíral nějaké proutí, ale už nejsem. Klaudie je moje osudová žena. Okraj. Pěknej měkej okraj. Měkej okraj, co tady ještě proutník? Běžnej. To víme. Brašna. A hele, tady jsou nějaký zásoby pro přežití. Přežití? No, teda, nevím. Jen nějaký pytlík s ovesnýma vločkama. S ovesnými vločkama. Když to vypadá jako nějaký ptačí zob, tak nic. Já bych tady radši vozil pořádnej kus bůčku. Tohle by bylo na epizodu Neumíš gramatiku už. Svájí, kdo vzpomíná, ne? Neumíš gramatiku. Láhev. Propanbutanová láhev. Ta zásobuje hořák. Počkej, a co tam teda má, co máme teda? Co ty Weigly teda, že bysme... Weigly do... Okay. Hodím je tam. Možná mi pomůžou posílat ty kouřový signály. Jasně. Počkej, Tak pozor. Přitopím pod kotlem Schválně. A pošlu nějakej ten kouřový signál. A hele... Okay. Kouřový signály s tím sice nepošlu, ale zjistil jsem, kudy uniká vzduch z balónu. Okay. Tamhle to je. Drahý, ach. Ano, lásko. Co dělá? Cítím se nějaká malátna. Je takhle, se svetla Mám trošku. Mám pocit, že zima a nedostatek kyslíku zdolávají mé křehké tělo. Můj silný pivojí, obávám se, že budu muset na chvilku upadnout do bezvědomí? No nevím, jestli bivoj. V Lupanské nálevně mi říkali spíš pivoj. To ale jsem já. Jistě, posluš si. Teda, ještě než upadneš, asi u sebe nemáš lepidlo nebo sadu na opravu duší, že jo? Opravu duší. Mám koktejlky, ale lepidlo snadno vyrobíš, když rozpustíš polikarbona. Když rozpustíš poli... Politiku. Co? Ach jo. Polici. Jako, co? Co mám rozpustit? Tady je ta díra. Tak tady je ta mrška. Stačí jen najít vhodnou záplatu. Počkej, záplatu. Jo, prohledat, aha, okej. Okay. Ale jde nám o život. Musím zkusit zajistit všechny dostupné zdroje. Jasně, takže za 10 let se ti ozve, že mítu. Každopádně tenhle průzkum prospěl mým zimou stuhlým prstům. V jistých partiích se mi obnovila jemná motorika. Kočičí chlupy. Co je to za krabičku?
KPZ. Krabička poslední záchrany? Teda, to je žena s velkým Ž. Ona má KPZ-ku. Femme fatale. Než se Klaudie probudí, tak to musím vrátit. Tahle vochmatika by mi nemusela projít, i když to bylo v rámci přežití. Chodili jste někdo do skauta? Pamatuju si KPZ-ku ze skauta. Tak co pak tam má? Jen acetonovej odlakovač na odstranění gelových nechtů. Okej. Nemůžu něco jako... A? Kdybych tu láhev rozbil, tak bych ji mohl snadno použít jako nůž a polystyren rozříznout. Jo, jdeme takhle. Na to. Moje detektivní... Kdyby to neřekne hlas, tak mi to nenapadne absolutně. Co jen to může být? Tak pojď. Ty zuby. Moje intuice říká, že náraz tvrdé letící láhve do pružného rantlu může vyvolat pružinovou reakci. Aha. Zkusím jí rozbít o tohle, ale při mém štěstí to exploduje. Každopádně tvrdší už je tady jen moje hlava, takže to zkusíme nejprve takto. Propanda butanda. Super, povedlo se. Okej, takže tím pádem teď... Snad se neříznu. Počkej. Dobrý. A kde je ten polis... Jo, já jsem ještě ne... Aha, okej. Polystyren a teď z něj teda udělám... Tak paráda, šlo to jak po másle. Náhodou, natírat máslo je to nejtěžší na světě. Ty si říkáš, že všechno jde po másle, nebo jak máslíčko, přitom namazat máslo, které je jenom trošku stuhlý, to je jenom ten nadlidský výkon. Počkej, a co teda jakoby... Namíchat, tak okej. Tak pozor, polystyren se rozpouští a vzniklo lepidlo, A teď ho tam střelím tím? Dobrý nápad, jako záplata by to šlo použít. Teď ho zabalím do vloče. Naneseme pořádnou vrstvu lepidla. A je to. Aby z toho byla koule, ne? Ne, okej, počkej. Důležitá je příprava. Jasně. A tím to teď vystřelím tady, že jo? Teď tam dáme záplatu a tradá. Trader. Jako drží nic. To perfektně, no jo, ale furt klesáme. Tak zaber tady, ne, pojď, hele. Tak pojď. Teď už by to snad mělo být dobrý. Výborně, pankráci. Klesání je zastaveno. Tak jsem letěl jenom... Vypadá to, že drží. V horách balonem. A rychle vrátit zpátky Klaudii. Už žádný postranní úmysly, jemnou motoriku si můžu obnovit i u sebe. Přemluvit. Klaudie, nemluv. Stávej, konec. ADHD, to nejde. Přemluvit. Co? To už jsme doma, zlato? Seď klidně, má drahá. Opravil jsem balón a zachránil nás. Teplý proudy nás unášej do bezpečí. Věděla jsem, to není pro mě tohle, komentovat. Pojď, obejmi mě a zahřej svým sálavým tělesným teplem mé skřehlé tělo. Jdu na to, zahřeju tě, má lásko. Ano, po tomhle jsem toužila od první chvíle, co jsem tě spatřila. Bude faky? Já jsem tě spatřil za tímhle účelem. Zmocni se mě, pivoji. Zastavil jsem klesání a jdu na to. Drahý, kolik je 2+2? Spíš 1+1. Jak jako? S takovejma počtama na mě teď nechoď. 8, ne? Ano, vidím, že jsi připraven. 9. To vyvrcholilo ještě, než jsem se jí dotk? A? Ten tam byl taky v tom hangáru, v tím původním, a hele, starým, Boldovi. Drahá, větry nás zanesly zpátky do Marsiasu. Jsme doma. Jsme zachráněni. Já věděla, že jsem s tebou v naprostém bezpečí. Kdy přistaneme? No, zdá se, že jsme nějaký lehčí a balónu se nechce dolů. To jsou ty vypocené kalorie. Takže, no jo. Ale teď bych je měl rád zpátky, aby jsme se dostali dolů. Takže potřebuješ váhu přidat, ne ubrat, okej. Okay.
Já jsem to předtím, jak mám takový jako rozsykaný ADHD, tak já potřebuji tu komentovat a furt mi ten mozek jede, že prostě mám asociace furt s něčím, že se řekne slovo, já hned vím písničku nebo příběh nebo něco. A jak tam do toho mluví, tak jenom jsem chtěl říct, že jsme byli v Alp, nebo někde v Dolomitech, v balónu, a letěli jsme s týpkem, nějakým Rakušanem, a on nás, takhle letěli jsme nad stromama, a normálně jsme narazili do nějakého stromu, a on furt, it's okay, it's normal, it happens, a pak jsme zjistili, že to absolutně normal není, že to prostě jenom týpek nezvlád, a aby jsme se nebáli, tak nám jako řekl, že to je normální, a malo jsme umřeli, to jsem zjistil až na zemi. Nic, konec příběhu, takže počkej, tak tady ten mě stáhne, ne? Uvítací výbor pro zachránce. Myslím, že veliteli spadne brada z mojí úspěšný mise. Teď jen musíme nabrat nějaký kila, abychom se dostali zpátky na zem. O pomoc ho žádat nebudu. Ať nejsem za pitomce, že si nedokážu poradit. Ok, takže chlapský ego, jasně. Takže počkej. Počkej, to... Trochu tam nasypu. Of course, of course. Na puťa. Puťa. No, a teď? Jeden na to asi stačit nebude. Ale jak se říká, Racek Krackovi... Tak počkáme, než to, ne? Než naběhnou další? Naběhnou? Nebo chytne mě? Pálkou, hele. Aha. Síťko, odříznem? Síťka na šampus. Mohl bych do ní chytat třeba motýly. Motýle. Jo, počkej, takže znova. A teď pojď. Hop. Tak nic. Jak se přiblížím, tak se lekne a uletí, mrcha jedna. Tak jakoby... Ten výplet mě už štve. Jasně, on si udělá jako... A máš to. I get it now. Připevní a mám lap... Ok, zrychlíme trošku. Šup, teď poleď. Teď tě chytnu, pojď. Cvak. Yes. Jo, a mám tě, potvoro. Aha, takže musím, ok, takže znova, to samý. Jako to má v tom inventáři. Hop. Jo, okay. A mám ještě? Tě, potvoro. Všechny, ježišmarja, to je skoro na timelapse, ne? Tak dělej, pojď, hops. A? Jsme dole. Hotovo. Tak a je to. Finish. Můžete mi říkat náčelník třech velkých ptáků. Apačů. Trada, má drahá. Vítej zpět v bezpečí Marsiasu. Jsi úžasný cukroušek. Sugar boy. Šépe, už přistáli. Můžete přijet i s eskortou. Vidíš, už pro nás jedou. Jdeme si užít slavnostní uvítání. S eskortem nebo eskortou? Depends. Tak, páni kolegové, toho koukáte. Toho mluvil Izer. Pane Boldo, pan Kráci. Tak, děkuji za uvítání a jsem rád, Šéfika. Že... Mlčte! Jménem zákona vás zatýkám Zaunos Claudie Ash, Rosené Ash. Co? Počkejte, co? Za vraždu pana Matela a jeho ostrahy. Ale... A za destrukci celého jeho ostrovního sídla, které bylo zapsáno v UNESCO a bylo domovem mnoha vzácných živočišných druhů. Ale Klaudie, řekni něco. Oh, konečně. Děkuji, že jste mě vytáhli z drápu toho padoucha. Ty ano, svině. Byla jsem proti své vůli unesena. Cože? Klaudie? Unesena. Dále ostuzena Women. Ledovým vzduchem a zostuzena tímto proradným, vysokokalorickým individuem. To není pravda. Teda vlastně je částečně. Proč? Nebojte se, slečno. Už jste v bezpečí. To tu máme. Šéfe, co to má znamenat? Ukažte mu ty fotky, nadporučíku. Pankráci za prokázaný únos, dvě vraždy a bombový atentát tě ihned eskortujeme do speciálního dentálního zařízení pro extrémně vyšinuté, nenapravitelné kriminální živly. Jako mentálního? Tito si vyloučen z policejního sboru a okamžitě nastoupíš k trestu odnětí svobody na doživotí. Dobře mu tak, konečně spravedlnost.
Co se to tady děje? Já to řekl... Já jsem to zareagoval úplně stejně jak za několik týdnů. Tak tohle okay. dobrodružství nabralo celkem nečekaný obrat. Po několika týdnech soudních tahanic jsem byl prohlášený za blázna a místo povýšení po boku krásný Klaudie jsem dostal vězení. S nějakým vyšinutým individuem. To není fér, to si někdo odskáče, možná. Tak počkej, jakoby teď... Takže co? Takže něco se stalo. Ten Matel asi není mrtvý, i když na konci té dvojky jsme ho zabili. A můžu říkat tyhle slova? Teda... Jde takový YouTube, že řeknu slovo zabili. Nemám... Nesmaže mi to? Nebo nemám teda dolar hned? To se uvidí. Tak co tady je za dětka? Dobrý den, já... Víte, já jsem policista Pankrác, teda bejvalej policista a jsem tu neprávem. Nerad vás ruším. Zůstaňte prosím v klidu. Nazdar mladej, já jsem Archibald. Archibald Maselnikov. Archibald Maselnikov. Tady je každej neprávem. A, no, vy jistě ne, to říkají všichni zločinci, teda, ano, ano, všichni jsme tu neprávem. Vždyť to říkám, ale není to tu zase tak špatný, dá se na to zvyknout. A jak jste tady dlouho? Jak dlouho tu jsem? Asi 60 let nebo tak nějak. 60 Cože? No jo, je to už dlouho, ale štve mě to pořád. Má mladší hlas než Pankrác. Tak to teda po těžkoště. Musím se odsaď dostat. Ok, takže týpek tady je 60 let. Nějaký vědec, nebo co to bude. Za co tu sedím? Říkal jste, že vás něco štve. Za co vás sem zavřeli? Oni zavřeli? Snad on zavřel. Tenhle ústav si zřídil Matel a odklízí sem svoje nepřátele. Matel? Tak to by nás mohli brzo pustit, protože jsem ho zabil, teda nezabil, ale rozhodně jsem ho viděl natáhnout bačkory. Matela? Tak to Čekaj určitě to. Ne. Ten prvít má všechno dobře vymyšlený a nedělá chyby. Asi zemřel v kaluži krve, co? No ano. To je celý Matel. To narafičil? A ta jeho umělá krev. Teda vlastně tu jsem vymyslel já. Stejně jako spoustu dalších hraček. Matel mi všechno sebral, okopíroval, zčoroval. Čorka. Pak to na mě všechno narafičil a byl jsem tu. Čtyřnásobná vražda a destrukce výletního parníku. Jo, rozumím. Asi jste potopil Titanic, že? Teda, ten má fakt dost. Tak to vlastně sedí na to, co se stalo mě. To na mě někdo ušil, ale když je to u Matela, ten je mrtvej. Tak se za ně někdo vydává. Někdo mě zradil. No ta Klaudie mě zradila, že? To tam přiznala, že se mě chtěla zbavit a kecala. Ta v tom bude mít určitě jak prsty, ale... Jak se dostat ven? Archibalde, nevíte, jak se dostat ven? Sedím tu už 60 let. Tak jaká bude asi odpověď? No, třeba je tu nějaký tajný poklop do kanálu, nebo tak něco. Jo? No jasně, ty tu jsou, dva na zahradě a jeden tady v obýváku. Výborně, tak jdeme na to. Jen teda jsou tajný, tak o nich nevím. Aha, no tak to je moc vtipný, cvok jeden. Vlastně nevíme, jestli je fakt jako reálně cvoklej dědek, anebo jestli to... Zjistíme. Černé brýle. Proč prosím vás koukáte na televizi v černých brýlích? Jo, chlapečku, před pár lety vymysleli ty nový televize s barvama. A to už není ono. Já jsem zvyklý na černobílý. A ty nový se mi nelíbí. Tak koukám takhle a je to dobrý. Jo, potvrzeno, je to blázen. Tak na něj radši pozor. Tak to je zatím všecko, děkuju. Není okay. Zač. Tak jak se odsud dostat, co tady má, co tady pije? Sklenice, ze který se Archibald občas napije. Nějaký zelený hnus. Televize? Televize. Řekl bych jediný místní zdroj zábavy. Okej, okay, oblečení. Mokrý prádlo, jak se říká, kam vítr, tam trenky. Nebo tak nějak to je. Kam vítr, tam trenky? What? Moc pěkný dekorace. Paradise. Vypadá to tu jak na tropickém ostrově. Celý ten dvorek je takovej pěkný. Asi aby se tu blázni necítili špatně.
Já se tady cítím moc hezky, takže teda, no nic. Počkej, jako prasklá regulace. Mají tady nějakou prasklou palmu. Třeba to jednou upadne a bude se dát kouknout za plot. No, tady skočíš na tohle, odraží se a nejde to, ne? Mokrý. Asi ne. Kyplot, co tady, 8. Uno, tres, duo. Uno a tres je španělsky a duo je italsky. To mělo být dost, ne? Mé španělské znalosti se to budou hadit. Hlavně to nezapomeň, 2 a 2, tady jsou hrozně samý čísla. Tady bude něco, tady, že jo? Namačkat kód, to bude 100% něco tady. Budu muset vyluštit něco. Vyluštění nemám rád, ale budu muset tady podle mě vyluštit nějaký kód. Hezký plot. Každopádně ty čmáranice pěkný nejsou. Archibald je asi trochu vandal. Já si tady budu muset počítat třeba 800. No tohle ještě vypočítám, ale nějaký... No to je tak jako na hraně. Počkej, a tady dál tady nemůžu už, jo? Nic. Co tady můžu ještě? Trávníček. Hezký trávníček. Beďa. Působí uklidňujícím dojmem. To je všechno, co tady ještě, to máme všechno. Co je tady, postel? Na spaní teď není čas, musím se odsaď okay. Dostat. Dozorce. Jediná cesta ven, puste mě ven, jsem tu neprávem, slyšíte? No te comprendo. No ano. Španěl. Neprávem, tak mě prosím i hned pustte. Si. Si. No te comprendo, nerozumím ti, no te comprendo. Y es que no sabía que ese juego es un juego español. No lo sabía. Pues me va a ayudar mi znalost de español. Mám taky výpadky už, tyjo. Už je to dlouho. Tak počkej, tak jde namačkat ten kód? Tady nějaký, nebo... Kód mi bohužel nikdo nezdělil, tak nemá cenu to zkoušet. Okej. Okay. Nějaký dveře na kód, ten mi bohužel nikdo ne... Okej, okay, počkej, tak se zeptáme znovu toho díka. Můžu ještě? No co pak? Okay. Archibalde, všiml jsem si tady těch dveří s klávesnicí, nevíte kam vedou? Jedny ven, ale těma už neprojdeš. A druhý vedou do patra pro uklízeče. A těma taky neprojdeš, protože neznáš kód. Pro uklízeče? No, uklízeče. On tu uklízí bachař. Jednou za týden přijde, uklidí, vysaje... Vypereš. Tak ho vylákáme nebo něco. Je zvláštní, že jde nejdřív k plotu a pak teprve nahoru. Jo, a každému bachařovi dávají nový heslo. S tím se mi jednou svěřili. Tak je to jasný. A nedalo by se s ním nějak domluvit, aby nás dostal ven? To těžko. Matel je chytrej. Dává sem jen cizince, takže nerozuměj ani slovo. Ale... S nima moc nepokecáš. Navíc se různě točej, takže je tu každý týden jiný. Asi v mládí hodně koukal na majora Zemana a inspiroval se. Aha, počkej, no dobře, to znamená, podle mě, to bude, protože tady všude, počkej, to jsou čísla, čísla jsou mezinárodní, 5, 8, tady bylo někde, hlavně 9. Tohle je jediný španělský, uno, tres, asi to má být dos. Tak podle mě tohle bude kód, že on mluví španělsky, ten bachař, takže by to napsal španělsky, právě tak, že věděl, že tady dědek, tomu nerozumí. Archibalde, jak jsi to říkal s těma dveřma na kód? No, že vedou do uklízecí místnosti. Uklízí tu bachař. Vždycky jde nejdřív k plotu a pak teprve vyjede nahoru výtahem. Jasně. Jo. A každému bachařovi dá... Dobře, to víme, no, to jsme už zjistili, že jo? Díval jsem se na plot a jsou tam nějaký kliky háky. Tam si značíte, jak dlouho tu jste? Ale prdlaj, sto bachaři, vždycky, když je tu někdo novej, tak vleze na dvorek a načmárá si něco na plot. Nějaká jejich vyšinutá tradice. Nahlásil bych to na vedení, ale nemám tu hlásič, ani vedení. To je vidět, je Joker, tak díky. Normálně, co je za dvorkem? Nic, mě to nezajímá, jdem to tam dát, protože to musí být stopro, jestli tady ještě něco španělsky. Počkej, tady není nic, to musí být. Já jsem teď strašně jako na to fixovaný, jestli to tak nebude, když tak... to zvládne, bacha! Pojď. Uno... Tres, dos. Tak sláva! Liftoys jsou tu! Hele, dívej! Tohle tě bude zajímat. Liftoys u vás doma. Konečně ta pravá. Jako živá,
Ne, ona je živá. BB od Liftoys. S bohem klony. Mechanické tělo, lidské emoce. Může to být Liftoys? BB je první živá hračka. Chceš vyměnit tělíčko? Ale jistě, Aničko. Pětiletá záruka na holku i na kluka. V Liftoys máme hluboké morální hodnoty, proto BB vznikla sloučením nejnovější robotické technologie s genetickou informací nízkého primáta. Nezahráváme si se životem. Pojďte si hrát s naší BB. Mega hit od Liftoys. Okay. Tak se mu to povedlo, ten prevít. S tímhle pošle klony do důchodu. Kdo? To on se snažil. Mattel přece. Mattel je mrtvej. Ale rozhodně je to podezřelý. Vypadá trochu jako Klaudie, ale je tam poznat taky ten nízký primát. Myslíš si, co chceš? Já už měl s Mattelem tu čest. Já taky a ostatně i s Klaudií, bohužel. Mattel je po smrti a Klaudii musím vyslechnout. Má toho dost, co vysvětlovat, Jelenka. Zrada. No nic, jedu nahoru. No ten Mattel přece se snažil v té dvojce udělat ty klony, aby mohl mít tu živou hračku, což tohle jakoby s tím sedí, že jo? Lift, asi Lifton. Že Liftoys je... Liftoys je žijí hračky. Žijí hračky. Liftoys jsou živé hračky, tak asi to mělo... A... Sorry, já se strašně omlouvám, že to tak hodnotí. Já jsem prostě grammar naci. Neumíš gramatiku, je prostě ve mně zakořeněný a já se strašně moc omlouvám. Želičku. To se hodí na sebeobranu nebo taky na vyžehlení spodků. OK, klasika, prostě... To se taky hodí na sebe obranu. Nekonečná adventurní kapsa. Zásuvky. Zásuvka, to by se mohlo hodit. Že bychom to tam zapojili rovnou? Ne. Co tady je? Lékárnička? Spousta léků, to se dalo čekat. A hele, zdravotní nůžky, přeci jen něco jiného než léky. Může ustřihnout to lano a vypružit se. Už jen samý neznámý léky. Ok, tak něco tady je. Sombrero. Sombrero, krásné sombrero. Es que un sombrero es tu... Počkej, koště? Koště, hlavní nástroj uklízeče. Schůdky. Klasický schůdky, když se chce člověk dostat na skříň. Jasně, do kapsy, jako nic. Kýbl. Fuj, to je bordel teda. Okay. Můžu tady něco ještě? To všechno jsem udělal. Tak počkej, tak... Co teda se tady ustřihnout? Nejde to? Nejde. A co tam dát teda ty schůdky? Taky nejde. Co ten Archibald? Můžu ještě? Řekne něco? No, čopá. Co je za dvorkem? Archibalde, kvůli těm palmám není vidět ven? Nevíte, co je za plotem? Tak to nevím. Občas jsou slyšet nějaký zvuky z města. Takže asi jsme kousek od města, ale vidět tam není. Tak to je zatím všecko, děkuju. Není okay. Zač. No tady furt naráží na to, že musím prostě tohle rozbít, jenže... Mají tady nějakou prasklou palmu? A to víme, no, tak... A? Jenom takhle? Ok, jsem čekal, že to bude složit... Tak pozor, a teď to bude přeskočit. Je další plot. Tenhle nevypadá tak přátelsky jako ten první. Jaký plot? Jako ten osnatý drát, že se ho nevšim předtím? A teď se odraž. Ne, odraž se. Odraž se. Aha, položit schody. Kdybych se tady odrazil, tak bych tou dírou v plotě mohl proskočit. Dám si sem ty schůdky. A teď na ně skoč, odrazit. Připadá mi... Že je to pořád málo na odraz. Nožinko! Nožinko! Kočička tady, kočička pláče. Musím za kočičku. Ona tady plakala za dveřma. Ukaž se lidem, jak jsi krásná. No, nožičko. Ok, teď budu mít všude kočičí chlupy, klasika. Tak co, počkej, tak dáme tam to prkno? To by šlo, vyrobím rampu. Ramp McQuack! Paráda, cirkus je ve městě. Teď jen se nad závaží, co dopadne na druhou stranu a cesta ven je volná. Pokud máte dlouho se z té kočky, tak chápete. Tak pojď. Odrazová rampa. Teď jen se nad závaží, co dopadne na druhou stranu a cesta ven je volná. Tak ta želičku už nemáme.
kýbl, že bychom tam schodili? Fu. Televize. Televize. Nebo řekneme dědovi. Můžu ještě? No co pa? Najmout má... Archibalde, asi jsem našel cestu ven. Je to tam. Za takovou chvilku? To jsi se asi zbláznil, ne? Rozhodně ne. Poslouchejte. Na dvorku jsem postavil odrazový můstek a tam si stoupnu. Vy vylezete na terasu, skočíte dolů a mě to odpálí tou dírou v plotě ven. Vždyť jsem to povídal, jsi se zbláznil. To ne, mám s tím zkušenosti. Stačí to dobře propočítat a letím ven. Jdete do toho? Okay. Ty jsi tady oprávněně. Asi to tam nahoře v Makovici nemáš v pořádku, ale aspoň bude sranda. A už si vymyslel, co uděláš, až budeš venku? Vždyť tě chytěj za prvním rohem a šoupnou zpátky. Má, to je okay. Pravda. Díky. Tak musím sehnat ještě nějaký převlek a pak jdeme na to. Zavolej mě, až budeš na té své odpalovací rampě a budeš mít zajištěný převlek. Já vyběhnu nahoru a skočím ti na tu rampu. Dobře, díky. A, brýle, jasně, převlek. Černý brýle jsou základní maskovací prvek. To bylo jednoduchý. Mohl byste mi je půjčit? Byla by to součást převleku, aby mě nikdo nepoznal. Tak jo, tady je máš. OK, takže máme převlek. Ale víš co za to? Co? Ten parchant Matel mě tu drží celý život. Jestli se dostaneš ven, tak mi slib, že ho dostaneš. Matel je po smrti, vím to určitě. Až se dostanu ven, tak musím zjistit, kdo to na mě ušil. Ušil to na tebe Matel, ale dobře mě poslouchej. Moje rodina má tam venku slušný mění. Jestli dostaneš Matela, tak ti za to zaplatím. Ber to jako zakázku, detektive. Dohoda? Jakože budu pátrat pro vás. Deal. Jako soukromý detektiv. Pátrej si pro koho chceš a jak chceš. To je ten moment. Mám jasno. Najdi Matela a dostaneš za to ode mě výplatu. To je tak ten jo, dohoda. Moment. Soukromý vočko Pankrác letí do akce. Bez tak je to cvok, ale co? Musím očistit svoje jméno a vrátit se zpátky do sboru. OK, zeptat se na... To už jsme řešili, tak počkej. Tak to je... Není. Tak počkej, beru brýle a jdem. Ne, tak jakože takhle. Tak jasně, tohle bude kvalitní to není jako outfit pro můj převlek, ale samotný to stačit nebude. No dáš brýle a je to. Pojď. Takhle? Dobrý, yes. Ale ještě tomu něco chybí. Co furt? Koště na hlavu. Jsem to zapomněl. Tak to se skvěle hodí do mýho převleku. Sombrero, check part. Ale je trochu moc výrazný. To co ne, je? To sombrero je... Trochu to zastřihnu, ať to není tak výrazný. To mě v životě nenapadlo. Jo, tak tohle je super. Prostě použil to jediný, co mi zbývalo v inventáři. Tak paráda, tohle bude senzační převlek. Yes. Můžu jít na to. Jdeme na to. Tak počkej, takhle? Ne, přeskočit plot. Tak Archibalde, můžete, jsem připravený. OK, jdu na to. Ne. Ježiš, to snad není možný. Rychlejc by to nešlo. To pro moje ADHD tohle ne... No ne, to ne... Asi nešlo. Vám dám timelapse. No to je teda něco. Starý pane, pohyb. Tak Archie, jedu. Archie... Prosím tě, Archie. No, tak to pojď. Tady budu do Vánoc. Ale už tam je, pojď, prosím, Archie, dáš to, pojď, yes. Jaký bagr hodil? Mimo, já se z toho zblázním. Nebudem teď čekat. Pankraci, to se moc nepovedlo, budeme muset trénovat. To ne, chodíte hrozně pomalu. To než bychom to natrénovali, vraťte se do křesla, já to vymyslím nějak jinak. To víš. Jsem už starý, špatně se mi chodí, tak se nezlob. Ty krása, tak co tady můžu... Ne.
Já vám to přetočím, no. To vám nemůžu udělat. Chudá. No jo, všechny nás to jednou čeká. Tak, co teď teda? Počkej. Co teda... Televize. Kýblné. Fuj. Koště. Co můžu použít? Postel. Na spaní teď není. Bachaře zrovna... Pomoc! Puste mě ven! ¿Qué necesitas? Je mi špatně, potřebuju doktora. Co potřebuješ? Sí. Sí. Doktora. Halo, slyšíte mě? ¿Qué deseas? ¿Qué deseas? Co si přeješ? Ten chlap je psychopat, chce mě zabít. Musíte mě přeložit jinam, rozumíte? Sí. Jednou musím zamachrovat, že něco by... Doktora. Lékárničku ještě. Tak co, najdu tu něco pro Archibalda? A hele... Prášky Turbo Boost. A je tam mezinárodní vzkaz. Archibaldo Transporto Medicamento. To by mohlo být opravý. A co s tím? Počkej. Dáme to jemu, týpkovi? Víte mi, co bylo? Kde to bylo? Tady se to objevilo někde. Je do pití. Tak uvidíme, snad to k něčemu bude. To. Ne, to mě někdo dal jenom něco do pití. Archibalde? Jak se cítíte? Co prosím? Tak se na to nějak zabralo a je všechno v pohodě. A napil se? Teda, asi to stačilo. Archibalde. Tak nic. Tak počkej, tak znovu zkusíme? Snad už to půjde rychlejc. Tak Archibalde, můžete, jsem připravený. Co korona? No, tak, Vida, to už se mi líbí. Je to lepší, můžeme začít trénovat. Je potřeba nasměrovat Archibalda na začátek rampy, ale pozor, musí spadnout z dostatečné výšky, aby pak krátce přehodil přes plot. Stisknutím mezerníkovou myši se rozjede směr skoku, dalším stisknutím se rozjede síla skoku a posledním stisknutím Archibald skočí. Troufni si na to, nebo budeš srap a touhle drobnou jednoduchou až primitivní mezihru přeskočíš. Vy víte, že já nesnáším ty mezihry, že mi to nejde. V trojce je to házení těma mincema, to je nejhorší. Ne, dáme to. Riskneme to, že toho budu litovat. A co teda, počkej. OK, takže to nesmím přehnat. Jasně, tak tohle je směr, tohle je síla. OK, takže víc to na... To bylo... A těsně, hele, jenom trošku víc do úhlu. Teď, pojď. OK, tak nic, to bylo zase moc. Teď, ne. A co dělám teď, blbě, počkej, tak naopak vejš. To bude na dlouho, lidi. Jen co to řekl. Tak jo. To se, já jsem to fakt nečekal. Marcias je na dohled. Pankrác je zpět a ve formě a jde si pro to, co jste mu sebrali. Nejprve musím zpět na stanici. Zjistit důkazy a najít Klaudy. Tohle si někdo šeredně odskáče. Tak jsem zase zpátky. Rychle zjistím, kde je Klaudie a mizím pryč, než mě někdo pozná. OK, no takhle, koukám, že už natáčím docela dlouho. Čekal jsem, že to bude kratší. Tady to vypadá, že se úplně neblížíme do konce ještě. Tak si to rozdělíme na dva díly. Tak jo, díky, že jste sledovali tenhle, já jsem do toho úplně ponořený. Mě prostě tak strašně chyběly ty adventury, to není možný. A schválně napište mi do komentáře, jestli vás to baví sledovat. Když jde o adventury, tak se let's playům nebráním. Možná by se mohli pak dát trojku návaznosti, anebo třeba nějakou jinou takovou nostalgickou adventuru, co jsem dělal kdysi na Hogiho. Já jsem některý smazal, protože prostě jsem tam komentoval jsem to způsobem, ke kterému se teď úplně nehlásím. Hlavně bych byl úplně vykencelovaný okamžitě, takže prostě byl jsem blbej tady. Takže bychom si to mohli napravit a dát si to znovu, kdyby vás to bavilo třeba mrazík. Tak hlavně napište do komentářů, když tady bude hodně lajků, hodně komentářů, tak to možná dám. Každopádně tohle všechno pro tenhle první díl, snad to bude na dva, uvidíme. Tak jo, vidíme se brzy u druhýho. Díky. Čus.